tam prdli, já zatím najdu tu cigáru. No co je? Ještě jste neviděli ohýnek? Sladké mámení, chvíle závrtí, střídky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dálek lákavíš, vůně snů, těch starých snů, nádherných. Léta tryskem pádí, čas nikoho příliš nešetří. Rychle k městu zády, nebo jako mládí na Petří. Žádné jízdní řády, žádný schod a žádné závětří. Vytáhnout z tajných skrýží sny, ten starý song pořád nejlíp zní. Sladké mámení, chvíle závratí, střídky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dálek lásky. Odstartovala první skupina závodníků, paní uhláci, populární uhláci. Znají dobře terén, jak by ne, jsou tu doma. A jde jim to, jsou to šikovné děti. Nikdy se tomu nepřestaneme divit. O jejich původu není nic známo. Jejich údajný otec, dovolte mi poslední perličku z kuluárů, je mdlého rozumu a podzim svého života tráví pod dohledem statného ošetřovatele. A blíží se další známý jezdec. Ano, je to náš populární jezdec, oblíbený zejména mezi mládeží. Pozor, najíždí na můstek. Bravo, vyhnul se. Má naše sympatie. Pozor, blíží se favorit. Vkládáme do něj velké naděje. Je ze světoznámého rodu závodníků, nechceme ovlivňovat diváky, ale jeho čas bude nejlepší. Pozor, tam ne. Míšo, co je? Neboj se výše a poveď se mnou, smlčím dnem a nocí temnou, víš a víš, já chtěla bych mít svůj aeroplán, lítat v oblacích jak kormorán, znášet se a stoupat a vlákem dát se houbat za jasných krásných. Jednu věc těm našim holkám upřít nemůžeme, že to na nás měli letos dobře vymyšlené. Ale odolali jsme náporu a to je rozhodující. Svobodu má jen ten, kdo si zaslouží. Budeme se spolu vznášet vzhůru k výškám, vzhůru k výškám, až na oblaka kouře, nad magnetické bouře, až k hvězdám, až k hvězdám. Tam uvidíš světle v městech zvolna znášet, zpátky k výzkám, bílým výzkám. Nad komíry a špičkami stromů, k večeru se pak vrátíme domů k nám. Tak pojď. Vládnou děti, to chce talent. Bohužel, že nám talent tohoto druhu naprosto chybí. Řekněme si to otevřeně, přátelé. Naše ženy to vlastně s dětmi vůbec neumí. Dašeko, ani slovo a spát. Hůř! Hůř! Jsou ještě pozůstatky nedůsledné výchovy její matky. Ničeho se nebojte, přátelé. My nejenom, že máme talent, my si zvolíme i taktiku. Co to budu opisovat? Já vám slibuju, že tak skvělý týden jste nikdy v životě nezažili. Tati, prosím tě. Pepino,
Už toho máme dost. Vy taky. Matýsek se posral.